Tři dny po vítězném vstupu do Evropské konferenční ligy čeká sešívané další ligový duel. V Dělíčku odehrají vršovické derby, Bohemians patří v tabulce 7. příčka a aktuálně drží sérii 2 vítězství v řadě. Zlínu a Teplicím nastříleli v součtu 7 branek. Je to samozřejmě tým, který velice dobře pracuje bez míče, pak samozřejmě s míčem, ale velice zase takový pracovitý mužstvo, soubojový mužstvo, silný standardní situace. Jsou prostě nepříjemný v těch osobních soubojích a umějí soupeři tu hru znepříjemnit a navíc tam mají dost hráčů, kteří umějí dát gól, takže v kombinaci samozřejmě s tím venkovním prostředím, i když teď vyhráli naposled ve Zlíně, tak ty vzájemné zápasy vždycky na Bohemce jsou specifický. Tak mají rychlej protiútok, myslím si, že mají dobrou defenzivu a hlavně co je teď z doby, tak dávají hodně gólu, takže myslím si, že na tohleto si budeme muset dávat pozor a hlavně stoupit dobře do utkání a dát nějakého góla. Vítězství v Dělíčku oslavili slavisté naposledy 3. března 2019. V sezóně 19-20 odešli poraženi. V uplynulém ročníku skončil zápas bezbrankovou remízou. Myslím si, že jsme tam teďka vlastně poslední 2 zápasy, jsme tam vlastně remizovali 0-0 a předtím jsme prohráli. A předtím jsme vyhráli 3-0, to byl ten poslední zápas, takže tam je prostě vždycky důležitý se vyrovnat s tím prostředím a pokud možná dát prostě první gól, nechat se vlastně zatlačit, protože těžko se tam vlastně dotahuje ten zápas a otáčí, protože říkám, Bohemka je prostě hůžou na tým, ty hráči jsou hodně bojovní, hodně důrazný a hodně zaměření prostě na defenzivu, takže ty zápasy tam celkově nepadá moc gólů, v těch 3-0 jsme tam vyhráli, jak nám se podařilo dát vlastně brzo vlastně 2 góly do toho poločasu, takže prostě tam kromě toho fotbalového výkonu prostě musíte se vyrovnat i s tou bojovností a s těma osobníma soubojema, hlavně tam být produktivní, protože prostě v těch zápasech, které se tam hrajou, tak celkově tam prostě není moc šancí na obou stranách, takže hodně tam rozhoduje produktivita. Je to hodně bojovný zápas vždycky a oni se chtějí vždycky na nás vyzdvihnout a de facto nás pokopat. Takže my se na tohle budeme muset připravit a samozřejmě hlavně na defensivu se zaměřit a dát hlavně prvního góla, to nás uklidní a myslím si, že pak to dobře dohrajeme. Kaňkou při výhře nad Unionem Berlín bylo zranění Tarase Kačaraby. Diagnoza je jasná, zlomená očnice a jařmový oblouk. Jaký je jeho zdravotní stav a jak jsou na tom další hráči? Samozřejmě to zranění Tarase je vůbec celkově samozřejmě nepříjemný, protože za A se dostal do národního týmu, za B pro nás to byl teďka i s tím takovým somatotypem klíčový hráč. A bylo to vidět vlastně i do toho jeho nuceného odchodu, kdy v podstatě nás zachránil při všech standardních situacích obranech a i v těch prvních soubojích, takže to prostě pracovitý kluk, který se dostal do skvělé formy, takže bohužel je nám to moc líto, protože to zranění samozřejmě není vůbec jednoduchý, je to vlastně zlomenina vlastně v obličeji ty jařmové kosti a ta absence bude 4 až 6 týdnů podle toho, jak se to bude hojit, jak se to bude vyvíjet a pak ho samozřejmě čeká ještě hra v masce, a což je vždycky pro ten postoj stopera prostě nepříjemný, takže určitě to bude nějakou dobu ovlivňovat a samozřejmě ještě v kombinaci s tím, jakými máme prostě problémy vlastně od začátku sezóny na těch stoperských dvojic postech, ať už s těma zraněníma nebo s odchodem ještě z Jimiče vlastně do toho, tak je to pro nás hodně nepříjemný, do toho samozřejmě zranění Kuliho i Mandy chytal teď zápas určitým omezením, není prostě 100% zdravý, takže bohužel nás to teďka postihuje na těch dvou postech, takže já vám to myslím, že Taras je strašně, strašně oblíbený kluk v tom týmu, pracovitý kluk a týmový kluk a hlavně má takovou v sobě tu soubojovost, kterou třeba například teď v tom zápase vlastně na Bohemce prostě budeme potřebovat, takže přejmu teďka blízký prostě uzdravení a to, aby se to dobře vyvíjelo, protože říkám, to zranění je hodně, hodně limitující, hodně nepříjemný. Utkání proti Bohemians začíná v neděli v 19 hodin. Přímým přenosem ho vysílá O2 TV Sport. Další zajímavé informace, a to nejen k tomuto zápasu, samozřejmě naleznete na našich klubových kanálech.